tam musíš jako koukat, že ty hory jsou jakoby támhle. No jasně, no. No, ty se vždycky jakoby otočíš a ukázal před sebou, ale... Jo, a myslel jsem jako... Takhle jako ukazovat a... Teďko... Jako kousek popojít. Tady bude točit strašná díra dole. Jo, takhle, aha. Jo. A můžu tam hrát s tebou teďka? Ne.